Vítejte u dalšího dílu úvod do HTML a CSS. Pro úplně začátečníky skončili jsme ukázkou základních HTML tagů. Dneska se vrhneme na selektory. Když přijete do style CSS souboru, který jsme vytvořili v předchozích dílech, tak vidíme, že máme tady H1, to znamená, že tím říkáme, že chceme vybrat všechny prvky, respektive tagy, které jsou H1 a udělat jim color blue, to znamená, že písmo bude modré, a background color cornflower blue. Tak, ještě jenom první věc, jenom k těm barvičkám, jo, taková malá odbočka, pardon. Tu barvu můžete napsat slovně, to znamená, že můžete napsat blue, white, red a tak dále, můžete googlit, nebo se ty barvy skládají, ještě jsou dva různé zápisy, to znamená, můžete mít RGB zápis, RGB, a tady vidíte sami, že vám to nepovídá, že v podstatě všechny barvy, které jsou, se skládají ze tří základních palet. To je jedna červená, zelená a modrá. A vlastně poměrem těch barev se skládají ostatní barvy. Že? Takže když dáme, že samozřejmě nemusíme to dělat takhle, kliknu sem a to RGB můžeme vybrat. Jo? Můžete tu paletu vybrat a můžete tu barvičku takhle nadefinovat, jakou chcete. Jo, takže zkusíme vybrat takovou, dneska je venku hnusně, tak já vyberu nějakou takovou zelenější, ať máme dobrou náladu, že jo. Tak, super. Vidíte, a to takhle v podstatě směs těchto tří čísel nám udělá RGB. Nebo podobný zápis je, co tomu říká hex, a je to v podstatě taky suma, třeba zkusíme tady 20, 20, 20 a je to v podstatě taková spíš do černá, jo, takže tady vidíte zase, je to směs, jsou tu spíš hex, to znamená, že to je zapsaný v 16-kový soustavě a tím pádem máte tam i písmena, jo, to znamená 16-ka soustava, že to nekončí jako klasická 10-ková soustava, 1 až 10 a je tam i ABC v podstatě první 6 písmen. S ABCD, jo. Takže takhle v podstatě součtem dvou čísel 16 soustavy se utváří ta barva. Taková jenom odbočka, abyste věděli, jaký je způsob a jak tu barvu můžete nadefinovat. V praxi se spíš používají tyhle ty dva zápisy, jo. Tak, zpátky k selektorům. Pomluvím se za odbočku. Zpátky k selektorům, dejme tomu, že my jsme tady skončili u divu. To znamená, že máme tady nějaký třeba divy a jedno ještě jenom připomenu, to znamená, že pojďme si říct, že všem divům chci nějakou červený písmo, jo? To znamená, že říkám div, mezera, závorky a dejme tomu, že já chci color, dáme červenou takovou, brutální červenou, tak. Teď se přepneme zpátky do prohlížeče a mrkneme se, co tam to udělalo. Tak, máme tady červený text. Pojďme to trošku tady zkomplikovat. Já tady tu hnusný strom vymažu. Zároveň to je trošku víc přehlednější. Tak, a trošku toho víc nakopíruji. Tak, super. Jo? Teď se mrkneme, máme tady toho textu víc, super. A ještě to trošku zvětšíme, když chceme nastavit velikost písma, máme tady font size a zase samozřejmě můžete to nadefinovat slovně, to se jakoby nedělá spíš v praxi, můžete to nadefinovat pixelama, pixel perfect, anebo to můžete nadefinovat v pointech. V pixelech můžete například napsat třeba 18 pixelů. Jo, vidíte, teďka máte velikost textu 18 pixelů. A lepší je používat pointy. To znamená, že ta jednotka, která je závislá na relativitě, není přímo jakoby na pixel perfect. Takže máme 18 pointů. Tak. Máme 18 pointů velikost. No a teď si představte, že vy nechcete jako to dávat všem. Jo? Chcete třeba jenom půlku divu mít, nevím, černý písmo, jo, a v
podstatě tohle se nám znemožní. To znamená, že teďka na scénu přichází takzvaný klav, atribut class, jo, to znamená, že když v podstatě se to dělá tak, vezmeme tady div, mezera a napíšeme class. Jo, to je jeden ze selektorů a tady je to na vás, to znamená, že tady můžete pojmenovat, jak chcete, to znamená, dejme tomu, že pojmenujete, aby to bylo pro přehledný, dejme tomu div black color. Tak, udělali jsme si svůj selektor třídy div black color. Aby jsme ho nadefinovali ve style CSS, tak jak ho teďka řekneme, že všem prvku, všem tagům, který mají třídu, ten class div black color, jo, tím, že je to class, říkáme tady na začátku tečkou, tak jim řekneme, že chceme tady, že všem třídám, který jsou div black color, že chceme dát color black. Tak. Jo, to znamená, že když to uložíme, podíváme se na stránku, tak vidíte, že to máme černý. Takže ještě jednou. Máme tady tag, a to malo tag div, atribut je třída. A tohle si můžete pojmenovat, jak chcete. Konvence pojmenování si vysvětlíme v dalších dílech. Můžete si to pojmenovat, jak chcete. Můžete to pojmenovat třeba jenom black color. Jo? Pro začátek. Jo? Teďka, když to uložíme, tak vlastně se to vrátí zpátky na tu červenou, protože jsme to přejmenovali v tomhle tomu. A ve style CSS samozřejmě to musíme taky přejmenovat. Jo? Takže tam jsme to zrušili a tady musíme taky říct, že všechny tagy, které mají třídu black color, dej černý písmo. Uložíme, podíváme se, hotovo. Tak, to znamená, že teďka můžete to specifikovat, jak chcete. Jo? Můžete tady udělat třeba, dejme tomu black color, tady dáme třeba, nevím, red background. Tak a dáme tady background color red, jo. A se tu hnusnou červenou, která vždycky vypálí oči. Tak a teďka komu to dáme? Můžeme tak různě mixovat. To znamená, že my chceme tady i red background. Tak, já si to skopíruju. Nevím, proč mi to nenapovídá teďka, ale budíš. Tak, super. Mrkneme se na CSS-ko. Tak, a vidíte, že vlastně, jak to dají krásně kombinovat, to znamená, jak to můžete i rozdělit, to znamená, že máte red background a black color, dvě třídy, a ty třídy můžete mixovat. To znamená, že jeden hotomlo tak může mít víc tříd, jo, který mají různý styly. A proč se to dělá? Je to kvůli tomu, že když toho bude víc a víc, tak ty styly kolikrát se to hrozně často opakují. Tak aby se neopakovaly, tak vlastně se takhle dělí do jednotných, logických, uskupených celků a znovu se používají. Jo? Takže to je smysl v tom, aby to bylo přehledné. Jo? Takže to sami můžeme udělat tak, že tu třídu jako jednoduše skopírujeme a můžeme je vložit sem. A tenhle prvek, tenhle div bude mít text, ty samé vlastnosti, jako i ten první. Jo? Zase můžeme dát pryč, black color, a jenom se nám v podstatě aplikuje červené pozadí. Tak, ukázka. Tak. Ale to písmo je vlastně taky červený, takže teďka pro nás je takhle jako neviditelné. Super, takže takhle jednoduše selektory. A samozřejmě existuje ještě ID selektor, ale ten by si neměl vůbec používat na CSS. Jo? Ten si používá pro JavaScript a já jenom zmíním, ale nepoužívejte ho, protože je to fujky a neměl byste to používat pro CSS. To znamená, tady třeba definujeme hnůj. Jo, dělá se to takhle mřížkou, tady napíšeme hnůj
a uděláme to takhle. Abyste ji chápali, jako... ne, to necháme do dalších dílů, dobře. Dáme tady hnůj a dáme tady třeba nějaký obrovský font size. Nějaký hnusný třeba 64 pointů. Tak, a na co dáme ten hnůj? Dáme ho třeba ten malý nadpis. Tak. Jo, jak jsem říkal, nepíšeme class, píšeme ID. A tady napíšeme takhle jenom pouze hnůj. Jo, to znamená, máme tag H6, který má atribut ID a hodnotu hnůj. Tak a teď to refreshneme a vidíte to, jak je ten hnůj obrovský. Takže takhle jednoduše k selektoru a v dalším díle si ukážeme margin padding a pak bych se vrhnul na display, na property display a na první trošku větší, těžší domácí úkol. Tak pokud se vám to líbilo, poprosím vás o lajky, jo, když čím víc lajků, tím dřív budu dělat další díly a ahoj dalšího dílu.